Třeba Emila Kocovi taky můžeme přivítat. Čověmene mistr České republiky, který zanechal boxerskou kariéru už pořád. A už jsem prostě tak splnil si svoje, zvítězil a teďka dělá trenéra. Dámy a pánové, trénuje také dobře. Tohle je také dobře. Pro modré oru přijde boxer, které si říká Velkoopo, což znamená nádherný Martin Podlucký a jeho premiéra. První utkání v extralize Martina Podluckého a velkou bojovníka. Na druhé straně Vladimír Mikál, PC Šešokosmojmu, teď startuje za TT Prostějov v extralize boxu. No asi pak. Pojď Martin! Pojď Martin! Vrinku bude řídit. To je Ježíšku, kdo to třeba jíma, což je nejvyšší možné ocenění Antoníka Spáru. Vše je připraveno, rinku umí pro prvého. Pojď! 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 Pojď
Včera na rovnou Vladimír Lengál nastoupil do ligu 50 zápasů, 36 vítězství. Je to finalista mistrovství České republiky v Jičíně 2014. Ale ve váze do 69 kg. Pane SABC, slyšet ta znojmu. Milovník tance, Vladimír Lengál. Nic moc. Tady je dobrá atmosféra. Rekordní pro druhé kolo. Technickým nakautem ve druhém kole vítězí